Dobrý den, milí diváci. V tomto díle pravzvláštního vyšetřování se zaměříme na tajný dokument o Ježíši Kristu. Nikdo netuší, jaké tajemství je pohřbeno v tomto klidném sousedství. Povíme vám pravdu, kterou vám 2000 let tajily církevní elity. V dnešním dílu se dozvíte intimní informaci ze života Ježíše Krista. Na tomto spiknutí o zakladateli křesťanství se podíleli všichni vedoucí představitelé nejvyšších církevních organizací. Zde na tomto místě, kde v současné době stojí evangelický kostel, jsme objevili uvolněnou cihlu, za kterou jsme nalezli starodávný svitek se starodávným písmem. Není náhodou, že jsme ho objevili zde. Tento kostel je totiž nedaleko od židovské synagogy, což určitě není náhoda. Jak můžete vidět, zde jsou základy zednářského chrámu, který byl zbourán na začátku 20. století. Tajné archivy ve sklepení ale zničeny nebyly. Zednáři museli toto místo opustit ve spěchu, protože po nich šla tajná organizace katolické církve, Opus Dei. Podařilo se jim získat peníze a zlato, a to největší bohatství, které bylo schováno v archivech zednářů, to nenalezli. Nejprve nám nedošlo, že jsme se účastnili objevu tisíciletí. Po krátké analýze jsme ale došli k tomu, že tento svitek může převrátit na ruby víru 2 miliard křesťanů. Svitek jsme předali do nevládní laboratoře, abychom zajistili bezpečí vědců, kteří se textem zaobírali. Pojďte s námi. Tento svitek jsme analyzovali radiokarbonovou metodou a došli jsme k tomu, že jeho stáří se pohybuje mezi 2,5 až 2 tisíci lety. Je tedy možné ho zasadit do doby, kdy Ježíš Kristus opravdu žil. Zároveň jsme textologicky analyzovali těchto několik řádků a došli jsme k tomu, že jazykově odpovídá řečtině z 1. až 3. století našeho letopočtu. Vědecká metoda potvrdila, že tento svitek a jeho text pochází z období, kdy žil Ježíš Kristus. Nyní vám představíme, co se v něm píše. Jak na to budou reagovat církevní představitelé? Co na to obyčejní věřící? Dozvíte se za okamžik. Je to tak. Nyní už víme, co před námi tajily církevní elity po celé 2000 let. Už i vy víte intimní informaci z intimního života Ježíše Krista. Tento svitek jasně říká, že si Ježíš Kristus zkousal nehty. Snažili jsme se kontaktovat hlavní představitele českých církví. Dobrý den, Karel Miller z pravzvláštního vyšetřování. Dovolili jsme se na pražské arcibiskupství? Dobrý den, Jiří Ovčáček, mluvčí. Pane Ovčáčku, chceme se zeptat na oficiální stanovisko katolické církve na skutečnost, že si podle nově objeveného svědku Ježíš Kristus kousal nehty. A vy si snad nehty nekoušete? Nehty si koušou i jiní lidé v neziskových a sportovních organizacích. Pane Ovčáčku, prosím vás, odpovězte na otázku. Jaké stanovisko zastává katolická církev? Že se máte modlit, chodit do kostela a darovat desátky. Dobře, nashledanou. Požehnaný den. Ženatý, prosím. Dobrý den, Karel Miller z pravzvláštního vyšetřování. Dovolali jsme se synodnímu seniorovi Českobratrské církve evangelické? Ano, přítomen osobně tady já. Pane ženatý, chceme se vás zeptat na oficiální stanovisko ČCE na skutečnost, že si podle nově objeveného svitku Ježíš Kristus kousal nehty. No, to je hluboký teologický problém, kterým se synodní rada pravidelně zabývá, a nakonec jsme dospěli k závěru, že pokud nám byl Ježíš podoben ve všem kromě hříchu, tak je to docela dobře možné. Jo, dobře, děkujeme za váš názor, budeme ho dál šířit. Naschledanou. Mějte se pěkně, naschledanou. Dobrý den, Karel Miller z pravzvláštního vyšetřování. Dovolili jsme se Karlu Sidonovi, bývalému pražskému vrchnímu rabínovi? Ano, Karel Sidon u telefonu. Pane Sidone, chceme se vás zeptat na vaše oficiální stanovisko na skutečnost, že si podle nově objeveného svědku Ježíš Kristus kousal nehty. Ježíš Kristus? Už nás tím neotravujte. Jste snad v Mešugě nebo co?
odhalili jsme vám intimní pravdu o Ježíši Kristu. Starý svitek, podepsaný jedním z jeho nejbližších učedníků, tvrdí, že si Ježíš kousal nehty. Povedlo se nám získat vyjádření od předních českých církevních představitelů. Ti ale spíš mlží. A co tato pravda udělá s obyčejnými věřícími? Co s tím budeme dělat? Už to jede, schovej to. Deváté přikázání. Nevydáš křivé svědectví proti bližnímu svému. Bůh nám říká, abychom mluvili pravdu. Jenže kde najít pravdu v záplavě obrovského množství různých informací? Zvlášť, když se mezi nimi objevuje spousta kachén, hoaxů a dezinformací. Zdravíme parlamentní listy. Je potřeba se dávat pozor na to, co sdílíte a píšete na internetu. Je to nesmírně důležité, protože tím ovlivňujete ostatní lidi. Když sdílíte nebo píšete lživé informace, tak tím poškozujete nejen ty, o kterých je lež napsaná, ale i ty, kteří ji budou číst. To platí i o pomluvách. Když vypustíte do světa nějakou pomluvu, tak tím můžete ostatním zničit život. Pomluva ničí vztahy a ničí pověst druhých lidí. A to často ublíží více lidem, nejen tomu, kdo je pomlouván. A jedno, jestli jste vypustili do světa nějakou drobnost. Znáte to. Pomluvy si žijí vlastním životem. Vy něco řeknete, další to pošle dál a něco si k tomu domyslí a už to jede. Tohle přikázání nás vede k upřímnosti, abychom se opravdu zajímali, říkali, žili pravdivě a vytvářeli upřímné vztahy s druhými lidmi, na které se mohou spolehnout a oni pak na mě. Upřímnost je základní složkou rodinných a sousedských vztahů. To je nejvíce znát při řešení nějakých konfliktů, které je dobré si vyříkat přímo a s ohledem na druhé. Ovšem netýká se to jenom rodiny a přátel. Bližní je kdokoliv, s kým se setkáte, třeba i virtuálně. Ale pozor! Pravdomluvnost je sice úžasná vlastnost, ale i u ní musíte přemýšlet. Pravdou jde taky pěkně ublížit. Znáte takové ty případy, kdy někdo řekne nahlas zjevnou pravdu? Miláčku, prosím tě, řekni mi upřímně, ale prosím tě upřímně. Nemám v tom moc velký zadek. To víš, že máš. Nevydáš křivého svědectví proti bližnímu svému se týká celé společnosti a jejího nastavení. Společnost promořená lží je společností strachu. Ve společnosti, kde vládne přímost, se nemusíte bát, že vás třeba soused udá za to, že špatně parkujete nebo nedodržujete různá nařízení. Pak vás čeká tahanice z úřady, z policií anebo soud. A soudu se dnešní přikázání týkalo původně. Bibli totiž hromada přikázání. Za jejich porušení následoval nějaký finanční nebo fyzický trest, nebo trest zotročení. A u některých dokonce i trest smrti ukamenování. Soud se zpravidla odehrával před staršími města a jejich rozsudek se převážně opíral o svědectví svědků. Jiné důkazy se ve starověku užívaly minimálně. Proto bylo nesmírně důležité, aby svědectví bylo pravdivé. Jinak hrozilo, že obvinění by byly neprávem potrestáni, ožebračeni, zotročeni. A to nemluvě o justiční vraždě. Ježíš. Kromě trestu na odsouzence čekala ještě celoživotní ostuda. To je ten zloděj, to je ten syn cizoložnice. Dodnes mají lidé, kteří vyšli z vězení, společenský cejch kriminálníka. Deváté přikázání chránilo a chrání před ztrátou cti, před poškozením dobré pověsti. Když dodržujete tohle přikázání, tak chráníte svou pověst a pověst druhých lidí. Dobrá pověst je mnohdy to nejcennější, co člověk má. Těžko ji nabýváte, a ztratit ji můžete během vteřiny. Tak teď víte, že nemáte křivě svědčit, sdílet hoaxy a pomlouvat. Upřímně, mějte se fajn. A dávejte si pozor na svou pověst. Ahoj. Ahoj.